Tak jdem na to. Čeba, sedačka blíž nejde, jo? Ne. Aha, pásy si brát nebudu. Jedničku vidím. Je to tam. Půjde, myslíš, že mezi těma dvouma autama to půjde? To se vejde. Musím nadjet hodně málo. Ruční brzdu. Musím říct, že tranzit má trochu lepší zrcátka. A jo, ale asi jsme to Subaru neobrali. Boží! Volá nám Dan Přibáň. Sorry, Dane. Nemáme čas. Jedem offroad s papírusem. Za dva. Přísně. Teda offroad. Dobře, jedeme po poli, ale nám to stačí, abyste měli rohlík jak sviň. Hej. Jo, musím říct, hele, nejvíc mi to připomíná hasičskou Avi. Což asi bude tím, že je to zhruba velký jako hasičská Avie, zhruba těžký jako hasičská Avie a zhruba i starý jako hasičská Avie. No je to 79. Teda člověče, tak to my jsme měli novější, hele. SDH jsme měli možná nějaký 80. léta už Avi. Tak to tamhle píchnem. Obejdem to dokola a něco vám o tom povíme. Ty vole. S Dendajerem a Girusem je to Highway King. Mezi plyn? No, asi nebyl potřeba, když mi to během toho zastavilo. Jsem profi driver, je to na mě vidět. Tak asi cajk. Tohle bylo. Padne noze. Jo. Naškrtíme naftu. Boží. Čau Vejdy, vítej v Off-touru. Čau Zdendo. Dovol mi, abych tě přivítal u nás, u naší dílny. Rád bych ti představil ve stavbu na podvozku Magiruse 4x4. Je to Magirus z roku 79, je to vzduchem chlazený šestiválec s pohonem 4x4. Bejvalý hasičák, uloženka, má to necelých 30 tisíc najeto. Počkej, od roku 70? Od roku 79. Mána je to 30 tisíc. Byla to hasičská cisterna, původně 9,5 tuna, kterou jsme ponížili na 7,5 tuny a udělali jsme z toho třímístnej obytnej osobní automobil. A tím, že je to teda do 7,5 tuny, tak v Čechách je levnější mýto? U nás je mýto za žádná celá 24 halířů na kilometr. V Německu do 7,5 tuny neplatíš vůbec nic, dálnici mýto, nic se tě netýká. Takže maximálně zákazový značky, ale ty často bývají nad 7,5. Přesně tak. Takže to není úplně špatný vejce pod tuhletu hranici. A jak se to povedlo? Na kolika to skončilo? Hele, začali jsme na 9,5, skončili jsme na 5980 kilech. Takže doloženost do 7,5 je 1,5 tuny? 1,5 tuny s plnýma nádržema. Ještě 1,5 tuny? Ještě 1,5 tuny, přesně tak. Ty brďo, tak to teda, to můžeš motorku nebo cokoliv prostě. Jo, hele, je v plánu držák na zadní stěnu, na převážení motorky, kol, tady těch věcí. Je potřeba tím, že jsme dostali do techničáků větší kola, teď tam jsou dvacítky, nechali jsme zapsat 22 a půlky, tak jsou potřeba někam dát rezervy, protože na původní místo se nevejdou. Takže předpokládáme, že doděláme na zadek držák na rezervu a mašinu. Hezký. Člověče, to by se tam možná skoro vešeli džimny, hele, když na tím přemýšlím. Váhově určitě. Váhově určitě, no. Jinak teda v terénu by to mělo být poměrně schopný. Má to dvě tuhý nápravy. Ještě teda přijdou ty větší kola. Jezdí to na zadek, připínatelný předek. Má to i redukci. Má to i redukci.
a rozvorově to je jako té trojka synkro pomalu, takže. Kolik to má rozvor? Hele, 285 cm. 285 cm? 285 cm je rozvor. To si děláš kozy, náš Transit má 330. A to je krátkej? To je krátkej. Tak to je ostrý. Jo, ono to na té kameře asi není vidět, ale to auto je fakt malinký. Kolik je, malý, je celková dílka? Je, hele, celková dílka 4 metry má nástavba, takže se bavíme o nějakých 6 metrech, 6,5 metrech. Takže ty vado, sice nákladák, ale ve finále jak Ducato průměrný. Takže jediný limitující je ta výška přes 3 metry. Je to tak. Na střeše máme solár, je tam 400 panel, je tam turbovent, okno s ventilátorem a je tam televizní anténa. Hustý, takže počkej, vevnitř je teda televize. Vevnitř je schovaná televize, přesně tak. A teďka se ozve můj skrytej rejpal z internetové diskuzí, ale k čemu potřebuješ obyt nějakou televizi? No, co na byl, to říct? Byl požadavek. Co na to říct? Prostě jsme ji tam chtěli. Přesně, prostě tam pán chtěl. Každý je unikátní a má vlastní potřeby. Přesně tak. Stejně by se mohl ptát, na co chceš záchod a na co chceš zpětný zrcátka a proč a máš proč přední... A proč náklad? A proč náklad? A proč to má přední okno? Přesně. A přesně. Motorky taky žádný nemají. Cajk, jdeme dovnitř. Takže jsme vevnitř kabiny, která má 4 metry, si říkal? Kabina má 4 metry. Jo, kabinu nebo nástavbu jsme nedělali my, bylo to k nám dodaný. My ty nástavby děláme trošičku jinak. Čím bych začal? Asi tím, že tady mohla být dvojitá podlaha, aby jsme měli kam uložit technologie. Proč tady mám teďka, já nevím, 2,30, když tady stačilo mít 2,10 m. A ušetřilo by nám to spoustu starostí a šedivých vlasů. To mi trošičku jako naznačuješ, možná, že to, co vidíme na stropě, že tam to... je spíš než jako designová kreace i z nějakého praktického účelu. Za prvý byl by to sanitní vůz, za druhý jsme potřebovali někam dostat kabely. Takže vlastně pod tím stromem, jak jsme to nazvali, tak jsou rozvedený veškerý kabely ovládací, co jsme potřebovali dostat na strop. Hele, Vejny, tady ti musím smeknout a musím říct, že jsou to ty nejhezčí elektrikářské lišty, které jsem kdy v životě viděl. Možná taky nejdražší. Vy jste teda dostali prázdnou krabici. My jsme dostali prázdnou krabici, kde... který byla koupelna teda. V který byla koupelna. A zase myslím, že nikdo není tak obrovský, aby potřeboval 120x120 sprchovací kout, takže jestli mrknem dovnitř, prostor jsme rozdělili na samotnou sprchovací kabinu s vestaveným chemickým záchodem. Je to Tedford 400 a tady máme dřez na čištění zubů. Už ze zmíněného důvodu, proč tady není zvedlá podlaha, jsme museli řešit vaničku s vestavenou nádrží zároveň. Takže je to takový prototyp, ale osvědčilo se to, funguje to. A v přední části, aby člověk neměl celou koupelnu mokrou, tak jsme ji rozdělili a je tam samotná umývárka. Hele, počkej, co znamená nádobka s vestavenou nádrží? Hele, co znamená, že to je vlastně nádrž, která zároveň je jako sprchovací vanička. A kudy to odtejká ta voda? Je tam sifon udělaný. Aha. A odvod vody, takže vlastně venku není žádná nádrž. Je to všechno v interiéru toho auta. Ještě mi řekni, tady ten záchod, teda napevno nainstalovaný, tam vlastně nemusíš dolivat vodu, to si bere vodu samo z nádrže. Tady si to bere vodu z nádrže, nádrž je uložená tady v té sedačce, zatím tady je 200 litrů. A je tam udělaná příprava na to, kdyby to bylo málo, aby jsme tam dali ještě jednu. Takže by tady bylo 400? Bylo 400, no. Hele, v některých těch nákladákách, které máme dělat, tak tam je i 600 litrů vody. No. Tak. Tak a to je ten projekt, na který teda se diváci můžou těšit, který pravděpodobně asi taky natočíme. Bude jich víc, když budeš mít zájem. Tak uvidíme, dejte nám vědět, jak se vám líbí takovýhle obytný nákladňáky, když to bude mi hodně lajků, tak natočíme další. Fajn. Není problém. Dobrý, jinak tahle na první pohled to vypadá, že je to vlastně pro jednoho. Hele, je to, zachovali jsme místa, 2 až 3 místa k sezení v přední kabině, obytný prostor je oddělený, ale je to situovaný
až pro ty tři osoby, co se týče spaní. Dobře, ale tohle není postel pro tři osoby. Hele, postel pro jednoho. Postel je pro jednoho, teď je to vlastně dílka postele 2,20 na 85. Uhum. Po rozložení tam je lůžko 140 na 2,20. Aha, takže ta postel se dá vytáhnout dopředu. Hele, postel úplně jednoduše vemu a celou ji vysunu dopředu. A teď je z toho teda, jak jsi říkal... 1,40 m široký lůžko. Super, takže to je úplně dostačující pro dva dospělí. A 2,20 dílka. A 2,20 dílka, no. Takže i dlouhání, kdy se vešlo. Obrovská výhoda nákladních boxů. Tak. Dobrý, co se týká té sedací soupravy, tak ta se dá teda taky nouzově předělat na postel? Hele, sedací souprava, jak říkáš, tím, že tady na tom nikdo během jízdy nebude sedět, tak jsme udělali úplně jednoduchý gauče s úložným prostorem, kam jsme schovali krom elektra veškeré technologie, aby ty váhy byly rozloženy rovnoměrně nebo ten podvozek byl zatížený nějakým způsobem rovnoměrně. Tak, teď jsme se prohodili, Vejny teda stojí ve vstupním prostoru, kde se teda přechází do koupelny a tak. Za tebou je... Hele, za mnou je vlastně vestavená skříň na oblečení, je tady i šatní tyč na vyvěšení věcí. Tady je potom police na další oblečení. Ve finále jako pro dvě osoby, jenom tady ty vrchní skřínky mají nějakých 1200 litrů ložního prostoru, takže to je masakr. To je hodně trenýrek. A ve spodní části, jak jsem říkal už předtím, tak tady je uložena veškerá elektroinstalace. A dáváte samý levný věci? Dáváme samý levný věci. Dáváme modrý mor. Hele, Victron je prostě osvědčená věc. Krom baterek, který máme vlastní Winston články se skládaný, tak tady je všechno od Victronu. Mhm, takže teda tam máte tři samostatné články čtyři s balancérem. Přesně tak, je tam BMS přímo k té baterce. Podpěťový ochrany, tohle to je ten zmiňovaný Multiplus. Výkon toho Multiplusu je vlastně 1600 nějakých plus minus. Jo, ale to by ti řekli naši elektrikáři. OK. Dobrý, každopádně funguje to jako střídač, to znamená, dělá to z baterky 230? Z baterky to dělá 230. A zároveň to dobíjí baterku, zároveň se připojíš na 230. Přesně tak. A vlastně ještě přepíná? A přepíná to všechno. Je to prostě chytrá krabička. Co se týče baterky, tak 400 Ah vliv EPO. 400 Ah? 400 Ah. Wow, tak to na chvilku asi vystačí. No. Jaký je vlastně účel toho auta? Co ten majitel jako s tím zamýšlí? Hele, tak ten start asi nebude úplně tak ostrý. Co jsme se bavili, tak nějaký Rumunsko, Balkán. Zatím je to pracující člověk, tak nemá úplně tolik volného času, že by na rok někam vypadl. Ale uvidíme, bavíme se možná i o dalších projektech. Takže. Každopádně jsem mě říkal, že s tím plánuje jezdit i v zimě. Plánuje s tím jezdit i v zimě samozřejmě, takže co potřebuješ, jo? Zateplený to je, jsou to nějaký 60 panely. Což když vezmu, průměrná dodávka má 15 až 20 mm, tady 60. No jasně, tak je to plech s káflexem, tady to jsou fakt jako sandviče vystříkaný purpěnou s obou stranou pláštěný laminátem. Podlaha je nějaká 80 nebo 100, strop je 80, je pochozí, takže dá se s tím vymýšlet. Aha, takže bez jakéhokoliv střešního nosiče ničeho můžu prostě skočit na střechu a slunit se tam. Přesně tak. Nad kabinou bude ještě zahrádka potom, takže je potřeba se k tomu nějak dostat. Kompresorová lednička? Hele, kompresorová lednička Indelka 86, je to ta sama lednice, co máš ty v autě. Tím, že tady opravdu zase budou jezdit 2 až 3 lidi, je tam malý mrazáček, tak si myslím, že asi dobrý. Byla mi nějaká povědoma, už jsem ji někde viděl. Malej dřez od Dometiku, veškerý úložný prostor, nebo veškerý úložný prostory, zbytek skříněk je řešený šuplíkama, poměrně velikýma. Tady je skříň, protože do budoucna se uvažuje o naftovém vařiči od Webasta, takže by tady přibyla sklokeramická deska. Zatím si to pánu zkouší na plyn a uvidí, co mu bude vyhovovat.
Hele, já jsem o tom plynovém Webastu, o tom naftovém vařiči taky jako přemýšlel. Ono to vlastně funguje jako takový bufik, má to svůj komínek, splodiny jdou ven. Spalovací komoru, která je pod tou sklerokeramickou deskou, takže si ovládáš velkou malou plochu. No já jsem slyšel, že to je jako blbě regulovatelný, třeba oproti plynu, že to je jako pomalý, že se to dlouho nahřívá. Hele, pustili mě to na výstavě a jako za 3 minuty to bylo rozpálené, takže já nevím. Tak oproti plynu 3 minuty jsou samozřejmě dlouhá doba, ale oproti sklokeramický elektrický desce nebo elektrickému sporáku je to normální. Hele, teď to používáme hodně do těch sprinterů, kde se řeší váha, protože prostě je to těžký podvozek, takže ty auta se staví úplně nezávislí na plynu, elektrika, nafta. Nejčastější věc teď asi v těch autech. Rozhodně no. Proč pán se rozhodl tady, že to je bez plynu, že tady nemá trumu kombi na ohřev vody a plynový vařič napevno? Hele, bylo to asi i o financích, protože tohle to prostě není levná záležitost. A zatím si to rovná v hlavě, no. Ten plyn, ta garáž je poměrně veliká, takže ten plyn se sem dá dodělat kdykoliv. Uděláme na to revizi a funguje. Jasný. No, já teda osobně mám názor, že tyhle ty plynové spotřebiče měly smysl do karavanu, jako do obytných přívěsů. Tím, že už tady je zase posun v těch technologiích za těch posledních 30 let. Přesně jsou tak. Life po baterie, takže my vůbec nepoužíváme trojkombinační ledničky, všechno čistě kompresor 12-230. Teďka už bude minimum ledniček s 230 V, takže bude jenom 12-24. A stačí to prostě, když máš dobrou baterku. Přesně tak. No a to samý vlastně i to vytápění, jako proč mi další zdroj, když, nebo zdroj energie, když mám na palubě, já nevím, x litrů, desítek nebo stovek, v tomhle případě litrů nafty, tak proč tahat ještě další věc? Že? Přesně, no. Potom jako s tím plynem bývá problém na trajektech. Teď jsme zákazníkům, vlastně náš sprinter jel do Kanady na půl roku, tak jsme vypouštěli LPG nádobu, aby tam nebyl gram plynu, aby s tím neměli problém. Wow, tak to jsem netušil, že tohle to řeší. To si děláš, kozy. Ale byl tady zbytečný prostor, tak jsme ho nějakým způsobem využili. Normálně 82 úhlopříčka na střeše, jak jsem říkal, tak už je anténa, takže mě to bere DVB-T2. A nebo si pustím Netflix. A nebo na YouTube, tam hele, dávají ten off tour. No, nemáme ještě Wi-Fi, takže budeme muset počkat. Tady je od Victronu, ještě není slouplá ani folie, Cerbo. Je to dotykový displej, kde teďka vidím, že mě sluníčko sype nějakých 220 W do baterky. Vidím stav baterie. Jsme na nějakých 86%. Teď se to všechno testovalo, zkoušelo. Ovládám si čerpadlo, ovládám si měnič. Tady vidím stav čistý vody. Máme měření jenom čistý vody. Jak jsem říkal, jsou tady dvě odpadní nádoby, které jsou vypouštěné přes tlačítko z kabiny. Takže všechno, co já vlastně musím dělat přes mobil, tak tady to je krásně na tomhle. Tady je to všechno sesypané do takového centrálního mozku. No. Tohle je ovládání od planaru a od boileru, vlastně ohřev elektriky, tak je dole pod sedačkou, ten je takový ošklivý, tak jsme ho schovali. Aha, to má jakože svoje vlastní nějaké nastavování. Pokud ohřívám planarem, ovládám tady, pokud nechci ohřívat planarem, pustím si tu patronu na 230 tlačítkem. Jasný, a pod sedačkou teda je schovaná, protože ošklivá je to. Přesně tak. Dobře i tak. Tak, jak jsem říkal, prostor té nádrže je vyhřívaný teplým vzduchem. Tam na stěně vidíme filtraci vody s UV lampou od Aquateku. Teď jsme to začali hodně používat do těch velkých vestaveb i do dodávek. Jo. Je to základní filtr, to znamená, že nějaká voda z pumpy a tady z těch věcí bez problémů. UV lampa je uškrcená čerpadlem, protože tam je předepsaný nějaký průtok, aby stihla tu vodu osvítit a zabít veškeré ty bakterie. Navíc je spouštěná přímo přes mikrospínač, který ovládá čerpadlo.
Aha, jasně, takže když se pustí voda, tak tady tenhle ten ventil pustí. Tohle to zaznamená, že teče voda a zapne tu. Ano. Jasně, jasně. A průtok, který je vyřešený tím, že se použilo správný čerpadlo k tomu. Přesně. Nemoc slabý, nemoc silný. Je tam předepsaný tlak, aby to jelo na 99,99%. Oni tam mají 9,9,9,9, jo, takže je. To záleží opravdu, jestli to tak. Věřím tomu, že asi jo. Samozřejmě ze sundáním toho stolu by to bylo mnohem jednodušší. Jak jsem říkal, klasický vzduchem ohřívaný boiler od Trumy, planar 4 kW výpustě na zimu, když by se s tím nejezdilo, tak jsou tady výpustní ventily skrz podlahu a odtud je udělaný rozvod toho vzduchu po celém autě. A hlavně místa prostě tři zadky, takže když se pan rozhodne, že bude chtít dodělat třeba tu Trumu kombi na naftu, tak se sem prostě vejde. Proto jsme to udělali jako zvýšený, tady je aspoň částečný uložený prostor třeba pro třetího na ty peřiny a zbytek se dá využít. No hele, tak já ti moc děkuju za krásnou ukázku tady tohohle toho ex-hasičáku. Já taky děkuju. No vy dejte vidět, jak se vám to líbí. A jestli vás takovýhle auta expediční zajímají, tak Vejny Prej ještě bude mít něco v zásobě. Letos další tři, takže. Tak nám to napište do komentářů. Samozřejmě jsme offroadový pořad, takže auta s pohonem čtyřkol a auta, které v terénu něco projedou. To jsou všechny. Tak, hele, zase nějakého výletu. Tak čau. Ahoj.